Jmenuji se Jakub Ševčík, narodil jsem se 18. ledna 1990 v Mostě. Momentálně bydlím v Jedličkově ústavu v Liberci. No, tak já Kubu znám už 10 let a poznala jsem se s ním ve třídě. Chodili jsme spolu na základku. Má opravdu v sobě to pozitivum. Pořád se akorát jenom směje, nepláče samozřejmě a vyzařuje takovou dobrou náladu a žádný negativa. Neznám tady ve zdejších končinách někoho, kdo by dokázal být tak optimisticky naladěný od rána do večera, vstřícnej, no jedním slovem bych to kvalifikoval jako šťastná povaha. To je ten cestovatelský. Já to je hezký. Kuba je dobrý kamarád, takový veselý, vtipný, chytrý, to je tady málo kdo. Takový hodný, rozumný, jenom se s ním normálně baví. Jevil se mi jako člověk, který je pozitivní a hodně toho zvládne a dokáže hodně lidí spíš natchnout. Podle mě Kuba je fajn. A vlastně jakoby úplně jiný než ostatní. Když mám nějaký problém, tak mě vyslechne a že mi jakoby pomůže, že mi je líp. Mý postižení je vlastně takový jistý druh dětský mozkový obrny. A hlavně spočívá to v tom, jakoby, že mám překroucený jakoby klouby. No. To postižení mě limituje v tom asi, že se třeba sám neoblíknu, že potřebuji pomoc s takovýma základníma jako věcma, jako je toaleta a nakrmení a různý takový ty drobný věci. Zase se snažím, zase by mě to nelimitovalo, takže třeba si podám jako různý věci. Na to, že má takovýhle až handicap a že vlastně se sám neumí ani najíst a tak dále, tak umí sám i psát, nepíše teda na stroji, ale píše sám rukou, sám si napíše i SMSky. Občas mu teda musí někdo pomoci jako zavolat. A je to i třeba svým způsobem i volenosti, že bych dokázal spoustu dalších věcí, ale musí se chtít, no. Dřív, když jsem byl menší, tak byly takové narážky. Jsem takovej, že prostě to házím za hlavu a ať si prostě každý myslí, co chce. A je to jejich věc. Prostě já to nějak jako neřeším. Mně se líbí na něm, že se snaží prostě být s každým, že nehrá žádný problémy, že je takový opravdu pozitivní člověk. To je jeho velký plus, protože tady těch lidí takových je málo. A je to prostě hrozně nekonfliktní, no. My ostatní bychom se od něho mohli hrát to naučit. Prostě 90% lidí nebo v okolí mu strašně rádo vyjde vstříc. Vůbec vlastně neznám ani svýho tátu, ani mámu, ani žádný svý sourozence. Už od narození jakoby se mě zřekli, žádný kontakty tam nejsou. No. Z doslechu jsem se dozvěděl, že moje máma měla prý údajně nějak v 16. Tak asi i proto jsem mě zřekla, že asi by to nezvládla. Údajně mám mít nějaký dva sourozence, mladší teda oproti mně, docela o dost. Ještě jsem byl v kontaktu s svým pravým strejdou. O to jsem se taky snažil nějak jako získat pár informací, ale
zatím jako moc mi toho jako neřekl. Mezi mý zájmy patří posazení s kamarádama, fotbal, hokej a jeden z mých největších zájmů a koníčků je boča. Boča, no, to je obdoba francouzské hry petanque. Cílem té hry je vlastně co nejblíž svýma balonama dostat vlastně k bílému jackovi. Pak se počítá, kolik má hráč prostě blíž svých míčů než protihráč. Tam je taková zvláštní atmosféra, já to hrozně mám rád, když se jede prostě někam na závody. Vlastně konají se po celé České republice, ať už je to v Praze, nebo v Brně, nebo ve Velkém Meziříčí, Teplice. Není to nějak jako... Je to určený taky hlavně podle toho, kde jsou takové určité organizace, jakoby něco pro mě jako je Jedličkův ústav. Asi můj největší dosavadní úspěch byl ten, že v minulém roce jsem postoupil do první ligy a hnedka v tom prvním roce jsem se vlastně kvalifikoval do šestice nejlepších hráčů, což znamená, že jsem byl v širším výběru české reprezentace. Když jde do školy, tak ten den začíná brzo. Chodím na obchodně podnikatelskou činnost, což znamená, jako, že do budoucna bych mohl být eventuálně v nějaký kanceláři nebo prostě jako nějaký účetní. Mě to baví, no. Myslím si, že bych se tím i mohl živit. No. A hlavně mě asi nic jiného nezbývá, že? Protože rukama se živit nemůžu, že? Takže aspoň tou hlavou. No. Odjezd ze školy, to všechno zvládne sám, dopraví se sem, teď jsou ty dvě varianty, buď to jede hromadnou dopravou, nebo ho vozí zdejší auto. Doprava teďka už se hodně zlepšila, že teďka už jezdí víc ty bezbariérové autobusy a i tramvaje, že teďka v podstatě se dostanu kamkoliv si vzpomenu, tak tam není problém se dostat, no. Jsou všude nájezdy na ty chodníky, že jo, a prostě je to upravenější, že dřív to tak nebylo vůbec, s tím se vůbec nepočítalo, ale teďka posledních pár let už je to o něčem jiným, no. Tak já myslím, že pro ty moje základní věci, kam potřebuju, tak si myslím, že není problém, že se dostanu všude. I když by náhodou ne, tak prostě si řeknu někomu, aby mi tam prostě zašel a nebo mi pomohl. No. V zimě to je velký problém. V zimě se nemám šanci nikam moc dostat, protože sotva vyjedu ven a hned se někde zahrabu. My se vlastně známe už od základky, vlastně chodili jsme tady společně do Jedličkova ústavu ale začali jsme se jako registrovat nějak na tom druhém stupni, no. Ale známe se asi tak od té třetí. Třetí, no. Třetí. Má rád strašně svoji přítelkyni,
myslím, že je k ní ohleduplný a lásky plný. Je strašně tvrdohlavý někdy, je to prostě, když si něco umane, tak s ním člověk nehne, ale jako zase na druhou stranu, kdyby byl člověk dokonalý, tak to by bylo, no. Pár problémů tady bylo a vždycky jsme to nějak vyřešili tak, že jsme se o to prostě promluvili. Časem určitě se někam zajdujeme, ale... Ale je to zřídka kdy, no. Moc pravidlem to není. To. Ale to. Občas jako zajdeme třeba do Mekáče nebo do kina, že jo. Občas i... Nebo jen tak se projít. No. Jako... Třeba na přehradu. Nebo už jsem tě párkrát vytáhl na fotbal, na hokej. No. Když jsme s Kubíkem, tak půjde na ten sport, fotbal nebo hokej. Poledne. Takže to máme zmáklý nejvíc příchodem ze školy a většinou to je tak akorát těsně, že jenom se schodí ta obrovská taška s tím nákladem a pak se začíná většinou hned nějakým kroužkem. Protože to je ten závěsný kuželník, boča, co ještě tam je, no, divadelní zkoušky. A pak se objevuje podle nálady ročního období. No, takže se objevuje až tak někdy těsně před večeří a začne. Teďka licitace, jestli nejdřív umejt, pak večeře, nebo nejdřív večeře, pak umejt. A to zase záleží, co je v televizi, a to je druhý důležitý moment, protože jsou okamžiky, kdy musí vidět televizní přenos. Samozřejmě, když mluvím o televizi, tak v 90% se jedná o sportovní přenosy. Nejtěžší událost byla, když mi umřel můj nejlepší kamarád, Míša Kahon. No. Já jsem to hodně blbě. Vlastně bylo to takový zvláštní, no, že prostě už prostě jsem na toho kluka byl, na toho kamaráda a Míšu jsem byl prostě zvyklý. Prostě jsme byli spolu na pokoji, že jo, a najednou prostě tam nebyl, že jo. A já jsem prostě Víš, tu noc jsem to prostě cítil, prostě, že se něco děje, no. A pak ráno, když vlastně se to zjistilo, tak jsem už prostě mě přendali do druhého pokoje a už jsem prostě věděl, že je to špatný a že to ano. Tak jsem prostě byl z toho hodně špatný a že to, nešel jsem vlastně kvůli tomu ani do školy, no, ale to, že prostě to bylo blbý, no. Jsem se z toho zpamatoval hodně špatně, no. A hodně dlouho mi to trvalo, než jsem prostě jakž tak se z toho dostal. Já
Hra, kterou dnes uvedeme, se jmenuje Nakresli mi beránka a je to podle motivu Malého prince od Exuperyho. Tato hra se nacvičovala 2 roky. 2 roky nám trvalo, než jsme to dali všechno dohromady, protože když jsme skončili výlet, to bylo jednodušší, a tak jsme si dali ten těžší úkol a tak to trvalo díl. No. Kuba je výborný herec. Za prvý si pamatuje texty a se svým vozíkem to ovládá úplně bravurně. A je to, právě jsem letadlo, můžu letět domů. Já taky končím. Taky jedu domů. A potřebuju ti dát dárek. A co to je? No to je nejlepší dárek na světě, ve vesmíru a je to svý.